To jsou všechno prostě knížky. A nebo sbírám, z každý výstavy si musím člověče vzít jako ten letáček. Takže to jsou tebe tebou navštívený výstavy. Jo, ale asi to půjde do sběru, protože to jsou zase spousta těch krabic, který už se k tomu nikdy nevrátí. Dědeček, který byl v naší vesnici, takový ten člověk, devatera řemesel a vlastně vytvářel s velkou oblibou neobvyklé situace. Přitom styku s ostatními vesničany prostě na ně vymyslel něco překvapivého. Při té jeho činnosti, kterou bylo stříhání vlasů, nebo stavěl jim domy, tesařil, byl ředitel ochotnického divadla, to je velmi důležitý, režisér tedy. A příležitostně také trhal zuby. A u toho všeho já jsem byl a vlastně to mě nějak asi utkvělo. Čili v jakési chuti nějaké situace, že můžeš nějaké situace vymyslet takovým způsobem, aby se lidi jednak něco zažili a aby se jim to vrylo do paměti. Tady jsme asi podle mýho tedy jaksi domění blízko tomu obrazu, že tyhle ty silné zážitky vytváří jakýsi obrazový až snový silný vjem, který se v té paměti udrží lépe než cokoliv jiného. U té hlavní linie těch mých akcí určitě šlo o nějaké zintenzivnění pocitu návratu domů. Jako ten chybějící domov, ono je to legrace, protože člověk se přestěhoval z vrchoviny 2 hodiny cesty do Olomouce. Pro Američana směšná vzdálenost. Ale mě to vytrhlo z těch vesnických kořenů, čili ty akce vlastně směřovaly k tomu zažít naplno nejen psychicky, ale hlavně i tělesně ten návrat do přírody, čili to byl ten spánek nebo přestěhování se, když jsem tady odmontoval to číslo popisný a vytvořil ve sněhu si ten domov, nebo ten byt, to bydlení. No a pak se to obrátilo, že zase šlo tu přírodu vlastně ten domov postupně si přetáhnout do Olomouce a jako bylo to zasazení květiny do dlažby nebo výměna dlažební kostky a tak dále. Takže ten princip toho blízkého místa, který člověk nějakým způsobem osídlí, zabydlí se v něm, tak to si myslím, že pro ty akce je velmi důležitý na jedné straně, v té osobní rovině, a pak ta touha po společenství, protože ta vesnice je jedno velké společenství, všichni se znají, a Vladík Havlíků zase tam, co to tam táhne, rozumíš? Nebo když jsme ženili Smrk s Břízou, tak jsme vítali ty účastníky už u autobusu a dávali jsme jim takový ty svadební. A oni si mysleli vesničani, že se žením já, čili to všechno zasáhlo celou vesnici. Tak to v tom městečku, byť je to město malé, čili, ale už je to anonymní, tak jsem se to snažil pak budovat ty komunitní blízké vazby, ať už mezi lidma z toho prostředí uměleckého, nebo pak se studenty. To myslím, že ten princip funguje, doufám, do dnes. A pak samozřejmě ta přece jenom inspirace přes Valocha, kdy to je zvláštní, jak si člověk poskládá okamžitě to, co by mohl dělat na základě jakéhosi fragmentu. Prostě ukázal nám 2-3 fotky, jak někdo leží, vůbec si nepamatuju, kdo to tenkrát byl nebo co, ale leží někde na zemi, nebo něco roztahuje v krajině. To byla oblíbená fráze, že každý roztahoval bílý pruh papíru v krajině, teda když chtěl něco v krajině dělat. A z tohohle se to rozšířilo dál. Má to vlastně jednu nevýhodu, že se člověk samozřejmě nevyhne tomu, že přijde na věci, na které přišli jiní lidé. Ale já toho nelituju, protože zase jsem je udělal. Teď je to hrozně těžký, že
čím víc surfuješ, tak tím víc věcí si vlastně zakazuješ, protože už je někdo udělal. Takže ono to bylo takhle dvojlomný, že jsme vlastně mohli dělat skoro všechno, protože jsme skoro nic neznali. A v určitých chvílích se nám to povedlo úplně, že to zaklaplo úplně stoprocentně, a někdy to byly takový spíš už, bych řekl, jakoby etidy nebo takový pokusy. Hodně jsem přemýšlel zpětně, co s tím, a vlastně jsem se rozhodl, že nebudu selektovat. Vlastně, že to je můj život v jakési časové ose, a že vlastně vyhazovat z toho věci by mohlo dopadnout, že bych z toho pak vyhodil všechno a úplně se smáznul. Čiže nevíš nikdy, kdy se máš zastavit. Nevím, bylo mi to rozmlouváno často, jako ty slabý věci tam nedávej, ale naopak mám ještě touhu vlastně udělat knížku z úplně ze vším. Že i ty poslední mý počiny pořád jsem z nich něco vyloučil a nedal ani na výstavu, ani do nějakého katalogu. Ale čím dál víc jsem přesvědčený, že to patří k sobě. No. Ukážu takzvaný ateliér, respektive spíš skladiště. Tady. No. Je fakt, že tady na tom místě, tak na ty 2x2,5 metru, tak jsem maloval i ty obrazy a kreslil takhle velký. Nevím, jestli to je vidět v té kameře, ale tady je vlastně kresba Budyšína. 2,70 m x 1,60 m, kterou jsem mydlil takhle na zemi v kleče. A nebo i obrazy 2,60 m. No, ty jsou teď někde pryč a je to víceméně archiv. To je možná takový moc noblesní slovo. Spíš skladiště zkrátka. Tady jsem udělal největší chybu, že jsem ty věci dal do banánovek, objekty, a zapomněl jsem mi některý popsat. Takže tady mám třeba rozbité skleničky, kříž, bílá stěna, keramika, sádrová maska, autorský knihy, no, hudební objekty a tak, ale řada je nepopsaná, tak když by něco potřeboval najít, tak to musím všechno sundat a tak. No a tady v té skříni je to podstatný, nějaký šanony s dokumentací, takže když bych něco vytáhl, tak to se třeba zrovna vrátilo z Brna. To je úplně to základní album, který jsem měl po dědovi, a kde teda jsem strkal ty úplně první fotky, které jsou autenticky mnou udělané, nebo Radkem Horáčkem. Tohle je z akce Mušov, představy do Mysny, kdy jsme objevili vesnici Mušov těsně předtím, než ji pak rozbombardovali a zničili kvůli tomu Mušovskému jezeru. Zůstal tam jeden ten kostel. Takže my jsme tam s přáteli řádili jako asambláže a nejrůznější výtvarné zásahy. Nikdo tam nebyl, bylo to přes víkend. Ovšem v pondělí tam měli jsme tam kamaráda archeologa, který tam dělali výzkum. V pondělí tam přijeli 3 603 s estebákama a celý to nafotili prý. Takže já mám dokumentaci, ale bohužel jsem ji zatím nehledal, ale možná by šla najít. V nějakém šanonu STB. Hrozně by mě zajímalo, jak to nafotili, ty objekty. No, já bych řekl, že ten základní kód je to
tvorby je jakási touha sdílet věci. Čili ten vztah mě zajímá nejenom klasicky já, dílo a divák, ale zajímá mě už ve chvíli, kdy něco vzniká, tak já a někdo druhý už při té tvorbě a vlastně k tomu potřebuju lidi. Takže se musím vrátit víc do minulosti. Lidi byli, dokud jsem studoval vlastně na univerzitě, tak to bylo to silné období akční. Pak jsem skončil, byl jsem 5 let noční hlídač povodí Moravy. Neměl jsem ty lidi bezprostředně kolem sebe. Krize, nevěděl jsem, co dělat. A vlastně objevilo se téma těch kostelů, protože jsme jezdili přes léto s pár kamarády do Německa a vlastně mě to zasáhlo nejen teda v Jemově, ale i fyzicky, že se prostě to vláště mi tou architekturou, takže jsem se potřeboval vrátit, takže jsem začal kreslit. A zase jsem byl mezi svými, protože volomoucká kresba, všichni tady kreslili. Pak v 90. začali všichni malovat, tak jsem maloval taky, protože je to tak, že opravdu osamocený performer v Olomouci se trápí tím, že nemá parťáka. A tohle jsem suploval tím, že jsem dělal samozřejmě akce ze studenty, ale přece jenom to nebylo jako ta totální spolupráce rovnocenných partnerů, že i v té diskuzi a tak dál. No a teprve, až se tady to období jaksi zase rozšířilo do možné spolupráce, což musím zmínit Báru Klímovou, která mě oslovila, tak jsem s úlevou zjistil, že to je to pravý, no, že to mě baví nejvíc, že ze vší ty problematičnosti toho, že se člověk vrací do minulosti, není to snadný, ale právě přes tu spolupráci doufám, že se to nějak posouvá a i pro mě tedy se právě tím, že ten druhý do toho vnáší svý osobní zkušenosti z jiné generace. Takže to mě baví a to dělám dál. Nejsem teda ten typ, co by, jak se říká, každý den musel jít do ateliéru nebo něco udělat. A takže patřím k těm, kdo jsou spíš vybídnutý příležitostí, ať už mě někdo osloví a na výstavu nebo ke spolupráci. Ale jsou chvíle, kdy se nějaká věc natolik mě dotkne, že s ní musím začít pracovat. Což třeba teďka je umělá inteligence. No. Ve svých důchodovém věku s tím dělám jakési zase reenactmenty těch performance. Samozřejmě člověk má radost, když něco prodá. Má to samozřejmě kýžený efekt směrem i nejen zhodnocení finančnímu, ale i takový opravdu dobrý pocit, že rodina vědí, že to neděláš nějaký kravin, takzvaně pro sebe. To je hrozně důležitý, že to jako má takový dopad, řekněme, na lidi, s kterými žiješ, na celou tu kolem tebe komunitu. No, ale pro mě to je zároveň něco, co mě jako nedělá dobře, znervozňuje, neumím to. Někdy prodám, jsem tak rád, že mě někdo osloví, že prodám i tam, kam bych možná neměl prodávat. Nebo zas se mě stalo, že neuhlídám, jestli ten člověk je čestný, takže to je ten můj příběh s italským galeristou, který mě okradl normálně, jako velmi tvrdě, nic nezaplatil. Takže je to pro mě natolik znervozňující, že se snažím teďka už spíš... Vlastně mám takovou vnitřní... Je to taková ambivalence, že mě to mrzí, ale na druhé straně, když se nic neděje, tak mám takový vnitřní klid. Ale to je strašné. Tady si... Oh, tady to. Já právě nevím, co tam je, víš.
jsou takzvané hudební objekty. Už ani nevím, co tady je. Jo, to je nějaká hudební linka. To je 6,7 cm zeleno-žluté hudby. A tři ty žlutý. A ono se to takhle vrátí z výstavy, já to někdy ani nerozbalím. Jo. To je nebeská hudba. Tak se to nějak skřížilo. To je ten symbol té partitury, kterou jsem hodně používal. No je pravda, že jsem se zafixoval jako i v současnosti přes minulost. Takže je tam moment, kdy mě to nedělalo dobře, protože člověk měl pocit, že je sentimentální a někde se vrací, kde nějakým způsobem už byl, ale na druhé straně ve mně doufám, že se ty věci mohou kontextovat a měnit jinak. A vlastně tohle mě natolik baví, že jsem přestal řešit, jestli je něco starý 20-30 let, nebo vzniká teď. Posledně to všelijak remixuju. Nějakým způsobem vlastně s tím pracuju i z hlediska té výpovědi o interpretační, myslím, o své práci. Takže tohle mě těší a myslím, že to pořád drží vlastně jako i vnitřní rozpor toho bytí umělcem a nebytí umělcem. Jakože v tom jako pořád se ve mně sváří jakoby ten čistý princip, v tomhle smyslu byl třeba i umělcem, by měl být můj děda, jo? Že ten čistý princip jakéhosi experimentálního nebo otevřeného způsobu života s těma zastaveníma, který přesahují nějaké ty monotónní nebo stereotypní principy. No a fakt je ten, že to do toho umění člověk vtahuje, jo, čili že mě to dělá radost, ale pak mám zase takový pochyby, že to sebevědomí prostě není takový, nemá takový to, jak říká Jirka Kovanda, když řeknu, že to je umění, tak je to umění. A tohle já pořád si to všelijak, jakým způsobem musím zpochybňovat a vracet do hry, takže myslím si, že tohle to jako je linka, která je nosná a docela rád bych pro mě našel větší diskuzní platformu. Zdá se mně, že vlastně jakýkoliv trend, anebo prostě jak se objevují akceleracionismus, spekulace, že se to prostě přinese a je to jasný, hotová věc. Čili mě chybí taková, co jsme dělávali v 80. strašně, takový to sezení a taková ta rozprava, ta pochyba, a třeba úplně absurdně a ironicky to úplně zašlapat, zničit, jakože, že to je blbost, jo, a pak to zase zvednout, čili to je asi tou profesionalizací a specializací. Pak se všichni natolik učí interpretovat, že vystoupit pak z té sebeinterpretace, dělám to teď zrovna celou dobu, co tady si vzpovídáme, je vlastně to ani nenapadne člověka, ale u mě to teda je zásadní princip. Jako se s tím pohrávat, ne záměrně, ale prostě to tam naskakuje, co to vlastně dělám a tak dál. Takže jsem schopný klidně si tímhle způsobem zpochybnit celou svou etapu malířství, že to je asi kravina, že jsem ani neměl malovat. A pořád takovýhle různý věci se tam objevují. Tak myslím, že už tomu neuniknu, tomu vyvažování. A snažím se s tím smířit, no, na starý kolena. No, je pravda, že dřív se to týkalo víc místa, teď se to, nebo prostoru, teď se to týká víc času. Teď opravdu mě zajímá, jak se tedy to stárnutí takhle rozvíjí, a jak ten čas plyne, jak se v něm dá nějakým způsobem existovat, ať už v těch momentech časových úsecích, nebo v nějaké celistvosti, než kvůli nelineáritě, což je ovšem složitý,
jako jak by víc v tom čase být, nejenom v té lince, ale v nějakých místech. A z toho se rodí takový úplně jednoduchý akce, třeba, že už 12 let se každý narozeninový den, když dostanu kytku, s tou kytkou vyfotím. Ale nekontroluju to, prostě dám si tu kytku nějak před sebe a vyfotím se, jak to říct, že se nedívám, jak to vypadá, ale náhodně. A vlastně baví mě, že pak ta kytka třeba mě prorůstá do obličeje nebo mě překrývá a tak. Takže takový zase věci, které jsou performativní, nějakým způsobem nich řeším metaforu, je to velmi pořád podobný jako tenkrát, ale týká se to, myslím, víc toho času plynutí než bytí a nějakým způsobem hledání blízkého místa. Ta Olomouc opravdu na mě působila velmi staticky, jak by se to zastavilo po těch devadesátkách, kdy tady byly byť jakkoliv taky idealistický, ale touhy prorazit, třeba i kurátorsky. Byl tu Milan Klimeš, který zval vlastně lidi i z Německa, byly tu výstavy vlastně lidí kolem Dokumenty nebo Knížáka, a na druhé straně dělal výstavy i místním, Vaškovi Ztratilovi, mě a dalším. Čili ta idea toho, že se vykašlat na nějakou lokální tady. Mít mindrák z té lokální jakoby příslušnosti a celý to nějak odevřít. To tady bylo, no a pak to na 20 let podle mě zmehlo. Jako zacyklily se ty principy, jak přemýšlet o vystavování a o nějakém odevřeném modelu. To včetně Cezara, včetně Géčka, nebo prostě najednou jako. No, čili v tomhle smyslu se teď něco výrazně děje, že cítím, že ty galerie nějaké vznikají a že opět se to propojuje tímhle způsobem, což tu chybělo. Protože PAF je skvělej jako přehlídka toho nejlepšího, ale je to spíš dovoz. Jo? Tam, myslím, samozřejmě nechci křivit pafákům, že byli jsme vtaženi jako nějakým způsobem i do hry aktivně, ale těžko se dá předpokládat, že by vzniklo něco intenzivnějšího, myslím, ve spolupráci s místními umělci. A když to teď ty nové věci, mám pocit, že jsou otevřený příčně generačně a vůbec neřeší, jestli někdo je z Olomouce nebo z Brna nebo odkud, to je úplně zmizelo, protože ten pohyb je vlastně otevřený na všechny strany. Že až teď poslední rok mám, nebo dva, mám opravdu velkou radost, že konečně zase velice silná energie se tady objevila od mladé generace, od nejmladší generace, která je o to zvláštnější, že vytváří i takovou dvoupolovost. Na jedné straně silná malířská parta, vlastně Adéla a Kuba Čuška, já nevím, samozřejmě i ty střední generace, Magda a David, Jedlička a tak. A pak najednou ta konceptuální, nebo řekněme postkonceptuální parta, včetně teda těch lidí, co teď vystavovali vlastně basementu na té naší výstavě. Což mě teda obrovsky překvapilo tou energií a i tou kvalitou. Takže mám radost velkou, protože dlouhou dobu tu nikdo nezůstával, protože ho moc neuživí jako v rámci našich zájmů a bodů. Takže lidi odcházeli do Brna, do Prahy, někdy i do Ostravy. Teď poprvé cítím, že by zase něco mohlo jako tady být. Jak jsem mluvil, jak říkám, o té takzvané olomoucké kresbě, tak teď možná se zase něco takového podaří, co by bylo víc znát jako kolektivně.